Milí přátelé, zdravím vás z prostoru před Třineckým evangelickým kostelem. Za mnou vidíte práce na střeše kostela, které se pomalu chýlí ke svému závěru. S opravou střechy jsme začali již v dubnu a v těchto dnech se dokončuje to, co jsme absolvovali. Když jsem v horkých letních dnech sledoval ty řemeslníky, smekal jsem, když na té rozpálené střeše kladli tašku vedle tašky a pracovali na tom velkém díle. Ale Pán Bůh nám požehnal a práce se chýlí ke svému závěru. Když o tom přemýšlím, tak mi to připomíná jeden můj oblíbený, téměř bych řekl, životní verš. Verš z Žalmu 127. A tam čteme: nestaví-li dům Hospodin, nadarmo se namáhají stavitele. A tento verš nás varuje před tím, že když věci děláme bez Pána Boha, takže se zbytečně dřeme, zbytečně to děláme, když v tom Pán Bůh není. Ale naopak nám připomíná, že když to, co děláme, děláme s Boží přítomností, s Božím požehnáním, s modlitbou, tak to přináší velké požehnání. A to je něco, co si chci neustále uvědomovat, to je něco, na co chci pamatovat, ať už dělám cokoliv. A i vám přeji, abyste to, co děláte, dělali s Pánem Bohem. Ale dovolte, že přidám ještě jednu aplikaci. A to, co vyplývá, když ten verš otočíme naopak. On vlastně říká, že staví-li dům Hospodin, pak se my, stavitele, nenamáháme nadarmo. A my bychom to možná chtěli trochu jinak. My bychom chtěli slyšet, staví-li dům Hospodin, můžete jít na dovolenou, můžete mít leháro, nemusíte nic dělat, všechno půjde samo. Ale tak to není. Staví-li dům Hospodin, tak ta naše námaha není nadarmo. Ta námaha tam je, ta dřina tam je, ta únava, když večer leháte do postele, tam je, ale není to nadarmo, protože si to Pán Bůh používá. A tak nám všem přeji, abychom byli i připraveni se namáhat, aby naším cílem nebyl život bez námahy, ale abychom viděli, že Pán Bůh si tu námahu používá a abychom potom s radostí odpočívali, když čas odpočinku přijde. A tak namáhejme se s Boží přítomností, s Božím požehnáním a zažívejme radost toho, co On činí. Pán Bůh vám žehnej.